Zhruba za 10 minut začíná tady v Mnichově na Starém městě Mnichovská bezpečnostní konference. Normální člověk se do blízkosti hotelu Bayerischer Hof nedostane, musí s ním jít někdo ze security. Podívejte se, jak se z Mnichovského Starého města stala pevnost. Na 4000 policistů střeží nejen centrum města okolo Bayerischer Hof, kde se již tradičně po 58. koná Mnichovská bezpečnostní konference, ale hlídkuje i na různých bodech, jako jsou nádraží nebo náměstí. Letošní event bezpečnostní konference stojí ve znamení obávané agrese Ruska vůči Ukrajině. A také zde platí zvláštní protikovidová nařízení. Zhruba 600 pozvaných státníků, ministrů a šéfů nejdůležitějších neziskových organizací z celého světa. Mezi nimi US viceprezidentka Kamala Harris, spolkový kancléř Olaf Scholz, spolková ministryně zahraničí Annalena Baerbock, Bill Gates, Volodymyr Zelenský, starosta Kyjeva Vitalij Kličko, NATO tajemník Jens Stoltenberg. Poprvé po 30 letech se Rusko nezúčastní bezpečnostní konference, jako zde na archivních záběrech již trvalý host Sergej Lavrov. Ruské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že bezpečnostní konference v Mnichově není objektivní. Co se Putina týká, ten již před 2 týdny odřekl. Ve vysoké politice se sice s ruským prezidentem bude muset jednat, pokud to situace bude vyžadovat. Ale v kuloárech vysoké politiky je jasné, že Putin na scéně mezinárodní politiky je více než vyřízený.